Vítejte v Proboštově, místě, kde možná právě vy najdete brzy svůj vysněný rodinný dům. Ten leží v ulici Na Pěnkavce, blízko zastávky MHD, mateřské školy i základní školy, a i proto bude vyhovovat zejména rodině s dětmi. Pokud pro svou rodinu kromě občanské vybavenosti v docházkové vzdálenosti hledáte také dostatečný prostor, tady ho najdete. Dům vám nabídne dispozici 4+1, a to prakticky rozdělenou na část denní, kterou tvoří obývací pokoj spojený s kuchyní, koupelna a toaleta, a noční, kterou tvoří 3 samostatné ložnice. Nabízí se také možnost využívat jako obytnou zónu půdu, kterou oceníte minimálně jako skladovací prostor, pokud by vám nestačil sklep, který je pod tímto domem. Další skladovací prostory najdete na zahradě, která má vstup přímo z kuchyně, a to ve formě garáže a dílny. Zahrada má ideální velikost pro vybudování zázemí pro vaše děti i vaší relaxační zónu, a to 889 metrů čtverečních. Všechny informace, fotografie a dokumenty se na inzertní portály nevejdou, a tak jsme vám je nahráli na web www.domproboštov.cz, kam se určitě podívejte. A pokud se vám dům líbil, tak mi zavolejte a pojedeme se na něj společně podívat. Zatím se mějte hezky a nashledanou.